5. července 1943 východní fronta. Německá divize tankových granátníků Gross Deutschland se probojovala až do vesnice Čerkaskoje. Ženisté musí vyčistit cestu pro pantery, kteří se ženou na Kursk. To ještě ale nevědí, že tento rozkaz se promění v jatka. Jednotky granátníků se zabarikádovaly před dalším postupem na jižním cípu vesnice. V kostele se zakopala na první hlídce jednotka granátníků s MG-42, které se familiárně říká pila na kosti. V protilehlých budovách se zakopávají další německé jednotky. Další pěší jednotky jsou připraveny vstoupit do nekonečného pole pšenice a začít čistit minové pole. Když v tom se to stane. Přísahám, že se ta pšenice pohnula. Pálit, pálit, pálit! Německý střelec Emil Siegler. Z jihu na pravém křídle se jako blesk z čistého nebe zjevují jako přízraky první nepřátelé. Jedná se o 67. gardovou pěší divizi, jež byla nedaleko vesnic a dostala rozkaz dobít vesnici zpět za každou cenu. Několik pěchotních družstev se neohroženě vrhá vpřed, ale zanedlouho pochopí, jak dobře je vesnice bráněna a četným ztrátám se nedá vyhnout. Krvavá jatka začala a klidná pšeničná pole okolo vesnice se barví do ruda krví útočníků. Němci bezhlavě pálí ze svých výhodných palebných pozic na vše, co jen zdaleka připomíná jakýkoliv pohyb. Jaké přichází překvapení, když se na levém křídle objeví neméně početná pěší divize, kterou doplňují ubávaní sovětští odstřelovači. Začíná jít do tuhého pro obě strany. Pravé křídlo zdá se být ve velkých nesnázích a při nejmenším půlka padla za oběť pile na kosti. Pravé křídlo sovětských jednotek se rozštěpilo, tedy alespoň ti, kteří přežili nelítostnou palbu z německých pozic. Část se skryla do přilehlých budov, ale zranění jim nedovolí pokračovat v boji. Poslední přeživší pěchotní družstvo, které přežilo pokus o steč, to tentokrát zkusí z jihozápadu. Sebevražedná mise nebo pokus o hrdinský útok. Vsází na to, že nepřítel se bude věnovat levému křídlu a jich si nevšimne. Němci pociťují těžkost situace na vlastní kůži a sypou si popel na hlavu, že jednotky, které už měly dávno čistit prostor před vesnicí, si v klidu odpočívají v záloze ještě za vesnicí. Německý velitel vydává okamžitý rozkaz k přesunu 2 pěchotních družstev ze záloh za vesnicí, ale vlna sovětských jednotek pokračuje v nevídané hrdinské steči na vesnici. S každou minutou se přibližují metr po metru blíže vesnici. Na německé pozice začínají pršet první dávky z již příhodnějších pozic z lehkých kulometů DP, nazývaných talířovka. Odhodlání sovětských jednotek je až nadlidské a vyvolává zděšení na německé straně. Také se objevují první ztráty na straně německých granátníků. Bitevní vřava si již vyžádal na obou stranách velké oběti. Němečtí obránci již pocítili, co je to Mosin Nagant v rukou odstřelovačů. Obránci vesnice se teď soustředí hlavně na levé křídlo, které je již hodně blízko vesnice. Němečtí ženisté s pamenotem zkouší vytvořit před vesnicí ohnivé peklo a na chvíli se jim to i daří a zpomalují neúprosný postup sovětských jednotek. V tento moment přichází na scénu hrdinné pěchotní družstvo, které oběhlo nepozorováno obránci vesnici a již kosí první granátníky ve vesnici. Dochází i na střelbu zblízka, kde je vidět početní převaha Sovětů. První sovětská jednotka ve vesnici. Zbývají už pouze ženisté a granátníci zakopáni v kostele. I přes nevýhodu terénu se Sověti ženou dopředu a pálí ze svých samopolů, jako by to mělo být naposled. Pravděpodobně zbloudilá kulka vyřazuje z boje granátníky v kostele. Smyčka se utahuje, přeživší ženisté ještě zkusí překvapivý výpad, ale osamělá jednotka mezi obrovskou přesilou protivníků padá k zemi a tím bitva končí. Sověti to dokázali a vzali si vesnici zpět.